Lidé se mě ptají, co je to rock'n'rolla. A já jim říkám, že to není o bubnech, drogách nebo léčebnách. To ne. Je to o něčem mnohem víc, kamaráde. Všichni chceme žít dobrý život. Chceme mít peníze, drogy, skvělý sexuální život a partnerku. Ale rock'n'rolla je jiný. Proč? Protože pravý rock'n'rolla si chce jen pořádně užívat.